jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Amen. Oslavujte Hospodina, neboť je dobrý. Neboť na věky milosrdenství jeho. Chválte Hospodina, neboť je dobrý. Neboť na věky milosrdenství jeho. Zpívejte Hospodinu, neboť je dobrý. Neboť na věky milosrdenství jeho. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Vítám vás na předposlední neděli církevního roku slovy 23. žalmu. Hospodin je můj pastýř, nebudu mít nedostatek. Amen. Posaďme se, 23. žalm jako píseň číslo 23, budeme nyní také zpívat. Hospodine, Bože Abrahamův, Izákův i Jákobův, náš milostivý Otče v Ježíši Kristu, děkujeme ti za to, že jsi pastýřem svého lidu, za to, že svůj lid vedeš a vedeš ho dobře, za to, že jsi ho prováděl dějinami, vyvedl si ho z egyptského otroctví na cestu za svobodou a uvádíš ho dál a dál do svobody Božích dětí. Děkujeme ti, že svobodu Božích dětí jsme v Ježíši Kristu mohli poznat i my.
Vždyť pro Ježíše Nazareckého, tvého syna a našeho pána, jsme i my byli připočteni k tomu lidu Abrahamovu, Izákovu a Jákobovu. I pro nás platí tvoje zaslíbení. I my vyhlížíme tvé království před námi. I my chceme zažívat toto království už tady a teď. A tak tě prosíme od tvého Ducha Svatého, aby nás do této svobody Božích dětí uváděl. Abychom rozpoznávali tvoji vůli a nenechali se zotročit nikým a ničím, ale sloužili tobě samému a ve službě tobě poznávali tu svobodu, ke které jsme od stvoření věku určeni. Prosíme, dej, ať tím krokem ke svobodě je i tento den tyto bohoslužby. Děkujeme ti, že můžeme žít ve svobodné zemi a svobodné společnosti. Tobě, Bože, Otče i Synu i Duchu Svatý, buď sláva na věky věku. Amen. Čtení z písma. Slyšíme příběh z Matoušova evangelia z jeho 13. kapitoly od 24. verše. Matouš 13 od verše 24. Podobenství o pleveli mezi pšenicí. I předložil jim Ježíš jiné podobenství. S královstvím nebeským je to tak, jako když jeden člověk zasel dobré semeno na svém poli. Když však lidé spali, přišel jeho nepřítel, nasel plevel do pšenice a odešel. Když vyrostlo stéblo a nasadilo na klas, tu se ukázal i plevel. Přišli sluhové toho hospodáře a řekli mu, pane, což pak si nezasel na svém poli dobré semeno, kde se vzal plevel? On jim odpověděl, to udělal nepřítel. Sluhové mu řeknou, máme jít a plevel vytrhat? On však odpoví, ne, protože při trhání plevele byste vyrvali z kořenů i pšenici. Nechte, ať spolu roste obojí až do žně a včas žně, řeknu žencům, seberte nejprve plevel a svažte jej do otýpek k spálení, ale pšenici schromážděte do mé stodoly. To je slova písma. Posaďte se, budeme pokračovat písní 675. Téměř v každé písni se objeví ten motiv svobody.
může být zdravá a šťastná. Pšenice, předpokládám, bude zdravá a šťastná, ale teď je v ní plevel a kdyby škubli plevel, zmařej tu pšenici a bude nezdravá a nešťastná. Proč? Rostou spolu. To je sice pravda, že rostou spolu, ale když si dám hrozný pozor a chytnu jenom tu ten plevel, tak proč ho nemůže vyškubnout? Protože mají propletený kořeny. Proto nevidíme, jak moc jsou ty kytky propletený dohromady. Ono to není na první dobrou vidět, což je ten problém. Takže věrovat to dobré znamená kvůli těm kořenům, který nevidíme, o kterých vlastně nevíme, zmařit i to dobré. Tak, to je ono. Děti mohou vyrazit na nedělku. Kde je která nedělka? Velká je v Evenu. Ne, obráceně, ha! Takže malá je. Malá jde vedle, velká jde tady dozadu za mě. Tady. Ha. Malá vyráží zadními dveřmi ven a velká zadními dveřmi do místnosti. Tak a my ostatní si najdeme píseň 604.
vyprávěl mnohá podobenství. A tak čteme v 13. kapitole od 10. verše Matoušova evangelia, Matouš 13. kapitola od 10. verše, tuhle situaci, Matouš 13.10. Učedníci k Ježíšovi přistoupili a řekli, proč k ním mluvíš v podobenstvích? On jim odpověděl, protože vám je dáno znát tajemství království nebeského, jim však není dáno. Kdo má, tomu bude dáno a bude mít ještě víc, ale kdo nemá, tomu bude odňato i to, co má. Proto k ním mluvím v podobenstvích, že hledíce nevidí a slyšíce neslyší ani nechápou. Tolik slova písma. Bratři a sestry, děti teď v nedělních školách přemýšlí nad tím, jak Bůh mluví k lidem skrze podobenství, což je rozhodně zajímavé téma, proč Pán Ježíš mluví v podobenství. No, je to nějaký filtr, na tom filtru se ty lidé rozdělili, ale učedníci jsou očividně zmateni a nevidí v tom žádnou valnou výhodu. Dost možná právě naopak, protože těch, kteří si jejich mistra poslechli, vyslechli to podobenství a zase odešli, těch je spousta, nějaké divné historky, jeden vlastně ani neví, co si z toho vzít. Oni tuší, že to má nějaký hlubší smysl, že ty příběhy Ježíš nevypráví jen tak pro nic za nic, ale o čem to teda je? Proto za Ježíšem přichází a nechávají si ta podobenství od něj vysvětlovat. My jsme na tom dneska paradoxně mnohem lépe než ti tehdejší přímí Ježíšovi posluchači. Máme dokonce dvě veliké výhody. První výhoda, ty 2000 let, nepřeberný zástup vykladačů už ta podobenství promyslel, pročetl, zaobíral se jimi a máme komentáře, historické analýzy, teologická pojednání a ty jednotlivosti i celková zvěst, byť těch kratoučkých příběhů, najednou už je zevrubně rozebrán. A druhá výhoda, na první pohled trochu paradoxní, my nejsme Ježíšovi současníci. Tehdy skutečně prožívaný způsob, jak někomu škodit, to tehdy opravdu bylo, na to byl dokonce paragraf v tehdejších zákonech, že někdo někomu naseje jedovatý plevel do obličeje. A to už dneska asi fakt neznáme. A my si to tím pádem musíme docela složitě představovat, jak se tedy tenkrát silo to obilí, že ta polička byla malinká, tak nebyl problém rozhodit cokoliv po celém poli a představovat si tu žen pomocí srpů do jedné ruky, kde je možno třídit klas a plevel. Ale potud se nám nad tím podobenstvím docela snadno teoreticky přemýšlí, protože musíme. Ale tehdy to byly věci samozřejmé a normální. Pán Ježíš vypráví příběhy o stavitelích domů a o stromech a o soli a kvasu, o perle a o rybářských síti a o starostech hospodářů se služebníky a zaměstnanci, a taky o svatbách a svatebních šatech. A všechno to byly obrazy z tehdejšího běžného života. A podle mě to bylo právě to, co lidi mátlo. To, co je znejistilo. Proč jim tohle Ježíš vykládá? Takový jako docela samozřejmě historky, jo, prostě je to zajímavý o sedlákovi. Ale co jako s tím teď sedlák, co má problém se sousedem a ten soused se mu pokusil zničit úrodu obilí? Jo, to se dá dát do novin nebo do černé kroniky, ale co s tím? Co něco tak světského, primitivního, jakože tamhle někdo poleje sousedovi pole randapem, může být doháje společného s nebeským královstvím a zvěstováním evangelia? A jsme u těch učedníků. Jsme u těch, co přichází za Ježíšem a ptají se ho, tyhle, proč ti mluvíš v podobenství? Co pak bys to nemohl říct nějakou jednodušší, nějakou racionální definici, nějakou poučku? Hele, s královstvím nebeským je to tak, že v tomhle světě teď tady hold musíme vydržet dobrý i zlý a nechat to na Pánu Bohu, až on jednou nakreslí tu dělící čáru a pak jednou se postarají andělé, ne my, aby se to rozdělilo. Takže my se do toho nebudeme míchat, my tady na zemi, protože bychom ubližovali nevinným, musíme spolu hold koukat, vydržet. Hele, pořád se nabízí dost otázek, stálo by to za to rozříkat, ale tomu by se dalo porozumět. Ale když ten Ježíš řekne,
a nechte, ať spolu roste obojí až do žně a včas žně řeknu žencům, seberte plevel a smažte jí do opítek k spálení, ale pšenici schromážděte do mé stodoly. S tím si jeden takhle jako na první dobrou nepočne asi nic moc. Takže proč? Proč Ježíš mluví v podobenstvích a pak soukromí to učedníkům vysvětluje? Ani on nepočítá s tím, že by tomu porozuměli. Je to spíš něco jako hádanka. Proč mluví Ježíš v hádankách? A tak se ho ptají a Ježíš jim odpovídá, protože vám je dáno znát tajemství království nebeského, jim však není dáno. Kdo má, tomu bude dáno a bude mít ještě víc, ale kdo nemá, tomu bude odňato i to, co má. Vy jste uvnitř, oni jsou vně, na těch podobenstvích se to dělí, vy z nich něco vytěžíte a budete růst a budete ještě dál a oni se na nich zaseknou a končí. Wow. A co s tímhle? Tak jako učedníci, co si mají, tím pádem budou mít pořád víc a víc a víc, na rozdíl od těch druhých, co jako hledíce nevidí, slyšíce neslyší, pořád poslouchají a stejně nic nepochopí, protože jim obrostlo srdce tukem, řekl Ježíš. Aha, tak když se odrazíme od toho konce, možná pochopíme začátek. Zase je to podobenství, zase je to hádanka. To by asi nebyl pán Ježíš, aby tomu říkal jinak. Ale srdce obrostlé tukem, to pochopíme, to se dá rozluštit. Protože srdce to byl tehdy centrum rozhodování, vůle. A když má někdo stučnilé, zdloustlé, zlenivělé srdce, tak tohle srdce se rozhodovat nechce. To je srdce, co chce svůj klid, chce svůj pokoj, chce svoje jistý. A tak jako se spokojně spočinou v těch našich malých lidských jistotách a hlavně nás do něčeho nového netahejte. A můžou být různé důvody, různé druhy tuku, kterým obroste to srdce a člověku jak brání hledat něco nového. Dejme tomu jeden z možných tuků, kterým může obrůst naše srdce, je touha prostě se jenom tak bavit, rozptýlit se. Tohle mi výborně vyjadřuje jedna z mých nejoblíbenějších scén z muzikálu Jesus Christ Superstar. Herodes Antipas už o Ježíšovi slyšel mnohokrát a chtěl ho spatřit, čteme v Lukášově evangeliu, protože doufal, že uvidí, jak Ježíš dělá nějaký zázrak. Je tu panovník a panovník nemůže prostě jako jen tak mírnik si zajít někam do Kafarnaum za nějakým potulným kazatelem, to by zase bylo pod jeho úroveň. Ale je velký pátek, Velikonoce, Pilát mu v ten pátek ráno poslal Ježíše do paláce k výslechu. A Herodes se zaradoval, čteme. To je ideální příležitost. Teď konečně tady má Ježíše jako na talíři a hned se ho ptá, nebo spoustu otázek. A Ježíš vůbec neodpovídal. Neříkal nic. Jestli si vzpomenete na tu muzikálovou verzi, tak Herodes tam tancuje a dožaduje se proměnění vody ve víno, chození po vodě, nasycení zástupu a říká, tohle jsi Ježíši dělal, to umíš, chci to vidět. A Ježíš tam jenom stojí, jak bluma a nic. A Herodes na to, tak vypadni z mého života. A my vidíme, on nechtěl spatřit Ježíše ve smyslu poznat, jaký ten Ježíš je, co je to opravdu zač. On chtěl baviče. On chce další superstar, která ho na chviličku rozptýlí, příjemné rozptýlení panovnické nudy. A Ježíšovi je to naprosto jasné. Buď přistoupí na tuhle Herodovu hru, na jeho pravidla hry a bude tam ze sebe dělat kašpárka, anebo se smíří s tím, že si proti sobě panovníka poštve a tak spečetí svůj velkopáteční nos. Vidíme na tom Herodovi jedno možné tukem obalené srdce, jeden problém. Posmíváček, který nic nebere vážně. Pokud se takhle chce někdo zaobírat Ježíšem, prostě se tak jako pobavit, zasmát se, takovému člověku nemá Ježíš co nabídnout. Setkají se a jejich cesty se záhy rozejdou. Takových lidí, jejich cesty se nějak potkali s tou Ježíšovou cestou a záhy se zase oddělili. Teď je v Bibli dost. Z těch tisíců posluchačů, které okolo pána Ježíše vidíme, se jich maličká část stala učedníky. A další důvody můžeme snadno vymyslet. Tehdejší náboženský establishment, ten se až na vzácné výjimky jasně vymezil proti Ježíšovi.
Takže tady tím obrazným obalením tukem není povrchní touha pobavit se Ježíšem, ale hluboká potřeba zbavit se Ježíše. Zákonníci, farizeové, velekněží. Ti vidí v Ježíšovi provokatéra, rebela, někoho, kdo ohrožuje jejich společenskou a náboženskou pozici. A srdce jim obrostlo tukem pocitu vlastní důležitosti, nenahraditelnosti, nekritizovatelnosti. A zase situace, ve které si člověk s Pánem Ježíšem mine. Ježíš nepřišel lidi pobavit, ale ani nepřišel zachovat stávající status quo, schválit to, co dělají. A jestli očekává naše stučnilé srdéčko, Ježíš, že Ježíš nám bude potvrzovat naše vidění světa, že přišel proto, aby potvrdil naše společenská privilegia, tak se naše a jeho cesty taky nezbytně nutně brzy rozdělí. A pak jsou tu zástupy lidí, které přišli a zase odešli, poslechli si zajímavého rabína, který vypráví zajímavé historky ze života, asi hodně hluboké, kdyby se nad nimi člověk měl čas přemýšlet, ale ten čas vlastně není a ani není nic moc, co by je donutilo změnit svůj život, i když třeba pochopili. To je třeba jeden veskrze slušný, bohatý mládenec a Pán Ježíš mu řekl, hele, ty jsi hrozně hodný a slušný chlap, ale ten majetek je tvůj problém. Tvůj majetek tě teď brzdí v dalším duchovním růstu. A mládenec se otočil na podpatku a odešel od Ježíše zpátky k tomu svému majetku a zůstal v něm. A pak je tu několik tisíc lidí, co třeba zažilo zázračné nasycení, taky příznačná historka. Ti lidé nasycení zázračně, když Ježíš potom zmizel kamsi, tak ho hledají, hledají, našli ho měsíčku Kafarnaum. A Ježíš jim říká, vy mě stejně hledáte, protože jste dostali jenom najíst. Kdybyste měli jít víc, myšlenkově na hloubku. A tak se chvilku bavil. Co to mělo být? Řeči o chlebu života, chléb života, který sestupuje z nebe. Baví se o Ježíšově poslání, o jeho životním úkolu. A na konci toho rozhovoru pak čteme a od té chvíle ho mnoho jeho učedníků opustilo a už s Ježíšem nechodili. Něco, co se jim na první dobrou líbilo, jo, Ježíš nás může nasytit, ale když se seznámili se zásadním Ježíšovým nárokem, totiž, že přišel od Boha, a že ve všem by měli být závislí na něm, tak couvli. To už zase ne. A máme další variantu tuku, který obaluje lidské srdce. V tuhle chvíli neochota brát Ježíše naplno. Mít ho jako jednoho z mnoha zajímavých učitelů slušného chování, vyzobat si pár rozinek z toho jeho výroku, ale není divu, že v takovém případě se ty cesty Ježíše a jeho posluchačů dříve nebo později, spíš dřív než později, zase rozejdou. Pánu Ježíši zůstalo jen těch 12. Co na otázku, vy chcete taky odejít? Tak řekli, a pane, ke komu bychom šli? Ty máš slova věčného života a my jsme uvěřili a poznali, že ty jsi ten svatý Boží. A tohle je vyznání, co těch zbývajících 6000 rozhodně nepodepíše. A přichází další a další. Jedni od Ježíše čekají rebelii proti Římu, tedy vezme si zbraň a odpadají, když Ježíš odmítne vést ozbrojené povstání. V kruhu 12 vidíme třeba Šimona Zélotu. Další očekávají mravní obrodu. S rozhořčením pak zavrhnou Ježíše, když zjistí, že to je milovník hodů a pitek. Kraličtí krásně píší, je to žráč a pijan vína. A je to přítel prostitutek, kamarádiček kolaborantských výběrčích daní. Od takových lidí chcete něco čekat? A zase pryč. Už chápeme, co vyjadřuje ten obraz srdce obaleného tukem. Vždycky zatím neochota brát Ježíše tak, jak chce být Ježíš brán, ale něco tak jako upravit, tak jako já vidět chci, jako baviče nebo jako potvrzovače mých představ. A je jasné, že to nemůže dlouhodobě fungovat. A tak zůstalo těch 12, pak nějaký širší kruh, o letnicích vidíme v Jeruzalémě něco přes 100 lidí. A ti jsou pak Pánu Ježíši stále blíž a blíž, protože o letnicích se vstupuje Duch Svatý a oni se ještě víc upevní ve své víře a drtivá většina už vidíme z nejrůznějších důvodů odpadla. Tedy nastalo to, co Pán Ježíš vyjádřil slovy. Kdo má, tomu bude dáno a bude mít ještě víc.
A kdo nemá, tomu bude odňato i to, co má. Ona je to naše docela běžná zkušenost. To známe z oblasti našeho normálního života. Ekonomicky bohatí lidé stále víc a víc bohatnou a chudáci ještě víc chudnou. Známe to ze společnosti, že ten, kdo má konexe a kdo má známé, tak má pořád víc a víc konexí a víc známých. A člověk, který se té společnosti straní, tak záhy přijde o těch pár kámošů, co měl. Známe to ze studií. Ten, kdo už něco z toho cizího jazyka umí a učí se dál, nová slovička, gramatiku čte, tak se pak tím cizí jazykem pohodě domluví a kdo to fláká, tak nakonec nebude umět v tom cizím jazyce ani pozdravit. Kdo má, tomu bude dáno a bude mít ještě víc, a kdo nemá, tomu bude odňato i to, co má. A tohle nějak funguje v kontaktu s Ježíšem. Musím nějak přemýšlet nad tím, co člověk teda potřebuje, aby nepřehlédl to, co má před očima. Aby nebyli jako ti, kteří se na Ježíše koukali, ale neviděli ho, protože viděli jenom své představy. Aby v Ježíšových slovech nepřeslechl to, co mu chce Ježíš říct, a jim mu nepodsouval svoje vlastní touhy, co chce sám slyšet. Na první dobrou bych to formuloval, že je potřeba brát Ježíše vážně. Ten, kdo nemá srdce obrostlé tukem, bere Ježíše vážně. Snaží se pochopit, co mu opravdu chce Ježíš říct. Chce se stát učedníkem, protože učedníkům Ježíš vysvětloval. Učedník je člověk, co se učí, ne co učí někoho jiného, co sám rozhoduje. Učedník se učí, co mu jeho učitel dává, přijímá toto učení a na tom učení pak staví dál. Těm je pak dáno i to vysvětlování podobenství, která již na veřejnosti vyprávěl a soukromí učedníkům vykládal. Ono nás to vrací na začátek té první výhodě, co máme před Ježíšovým současníky. Máme 2000letý zástup učedníků. Co se pak snažili naslouchat, snažili se porozumět a tak dostávali další a další roviny poznání a pochopení. A k tomu, co měli, co jim bylo dáno ještě víc a ještě víc. A my z toho teď můžeme těžit. Zástup těch, kteří se pořád snažili pochopit, co chce Pán Ježíš říct, ne do těch obrazů hned podsouvat svoje vlastní představy. A tak tyhle ty badatelé našli tehdejší paragrafy, trestní čin, osetí, polonější, vědovaty. Analyzovali všemožné kytky, tak už dneska tušíme, že ten plevel byl jílek mámivý, ale v českých herbářích z 16. století nese název koukol, což získal potom časem úplně jiná kytka, taky s jedovatými semeny. A hlavně teda máme rozbory toho podobenství, co nás upozorňují na ďábelskou strategii rozhádat křesťany mezi sebou. Oni už se nejroztodivnějšími způsoby pomlátí sami mezi sebou. A k tomu navíc ještě budu mít unikátně pitomou představu, že tímhle prosazují Boží království. Tady na zemi. Ale nechme teďko pro dnešek tohleto jedno konkrétní podobenství stranou. Teď nám jde o princip. Jde o to rozpoznání, že jsou v tomto světě všemožné tuky, kterými si můžeme nechat obrůst tvé srdce, zaslepit svoje oči, zacpat svoje uši, a pak už se nebudeme rozhodovat pro Ježíše, protože ho nebudeme ani vidět, ani slyšet a kolebujeme si o průšvih. Ale právě tak obráceně. Když nám srdce neobroste tukem, když vstoupíme do toho vztahu s Ježíšem, když se mu budeme opravdu snažit naslouchat, tak se před námi otevírá cesta k stále lepšímu porozumění, stále hlubšímu vztahu. A když se přece vrátím k tomu dnešnímu jednomu konkrétnímu podobenství z prvního čtení, tak se před námi všemi nakonec otvírá i ta cesta radosti a pokoji dobrého obilí ve stodole Božího království. Amen. V krátkém prostoru přemýšlení nad všemožnými tuky našich životů pak zpívejme píseň 671.
večeři páně, vyslouhovat budeme ve třech kolech postupně. Zváni jsou všichni, pokud někdo z nějakého důvodu chléb či víno přijímat nemůžete nebo nechcete, dejte to prosím najevo prstem přes rty a bude vám vyřízeno Boží požehnání. Ve společenství chleba a vína chceme zažívat společenství se vzkříšeným Kristem. Ve společenství chleba a vína chceme prožívat společenství těla a krve Kristovi. Abychom se na takové setkání řádně připravili, odpovězme před Bohem i bratry a sestrami na tyto otázky. Vyznáváš, že jsi hříšný člověk a že před Boží tváří nejsi o nic lepší než druzí lidé? Přiznáváš, že spolu s nimi neseš vinu za bídu světa? Jestliže tomu tak je, odpověz, vyznávám s pomocí Boží. Vyznávám s pomocí Boží. Věříš, že Ježíš Kristus, Syn Boží, vedl svůj zápas s mocnostmi zla a svůj život položil v oběť i pro tebe? Jestliže ano, odpověz, věřím s pomocí Boží. Věřím s pomocí Boží. Odpouštíš všem, kdo se proti tobě provinili? Svoji ochotu odpustit vyznej slovy, odpouštím s pomocí Boží. Odpouštím s pomocí Boží. Vám všem, kteří se dovoláváte milosti Kristovi, zvěstuji odpuštění všech hříchů pro Kristovu prolitou krev. Amen. Vyznejme nyní svoji víru společně slovy apoštolského vyznání. Věřím v Boha, Otce všemohoucího, Stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jež se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben, sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí na pravici Boha Otce všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, svatých obcování, hříchů odpuštění, těla z mrtvých vzkříšení a život věčný. Amen. Na znamení odpuštění, bratrství a jednoty Kristova lidu podejme si alespoň s těmi, co jsou nejblíž nás navzájem ruce a pozdravme jeden druhého slovy pokoj tobě. Pokoj tobě. Požehnaný jsi Hospodine Bože celého světa, z tvé štědrosti jsme přijali chléb, který ti přinášíme. Je to plod země a plod lidské práce a stane se nám chlebem věčného života. Z tvé štědrosti jsme přijali víno, které ti přinášíme, je to plod révy a plod lidské práce a stane se nám nápojem duchovým. Pán s vámi. I s tebou. Vzhůru srdce. Amen, Pána. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, abychom ti Bože vždycky a všude vzdávali díky skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on se narodil, aby nám dal nový život. Vzal na sebe bolest a smrt, aby nás osvobodil od hříchu. Stal z mrtvých, aby nám otevřel bránu nesmrtelnosti. Usedl po tvé pravici, aby nám připravil místo ve tvém království. A proto tě chválíme a s anděli a se všemi svatými zpíváme píseň o tvé slávě a voláme Svatý, svatý, svatý Pán, Bůh zástupů, nebe i země jsou plny tvé slávy, hosana na výsostech. Požehnaný, když přicházíš ve jménu Páně, hosana na výsostech. Pravdě jsi svatý Bože, jsi pramen všeho posvěcení. Proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a po světě. A ti nám kalich požehnání, za nějž děkujeme, účastí na krvi Kristově,
a ti nám chléb, který lámeme účasti na těle Kristově. Podle ustanovení, příkladu a příkazu našeho Pána a na jeho památku slavíme tento hod. Vždyť Pán Ježíš v tu noc, kterou už zrazen jest, vzal chléb a díky činiv lámal a řekl: vezměte a jeste, to je mé tělo, které se za vás láme, to činte na mou památku. Tak i kalich, když povečeřel, skapíte z něho všichni. To je krev má nové smlouvy, která se za mnohé vylévá na odpuštění hříchu. To činte na mou památku. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, daruj nám pokoj. Pane, nejsme hodní, abys vešel pod naši střechu, ale řekni jen slovo a naše duše budou uzdraveny. Pojďte tedy, neboť všechno připraveno jest. Blahoslavní, kdo jsou pozváni k hostně svatby Beránku. Haleluja. Amen. První kole zpívá verze 480.
jest váš pastýř, nebudete mít nedostatek. Jděte v pokoji svého pána. Haleluja. Amen. V dalším kole pokračujeme písní 370 do třetí.
Hospodin jest váš pastýř, nebudete mít je nedostatek. Jděte v pokoji svého pána. Haleluja. Ve třetím kole zpívám píseň 702. Píseň 702. Thank you.
tvoje nech nás celé posvětí a zachová našeho ducha, duši i tělo bez úrazu a poskvrny do příchodu našeho Pána Ježíše Krista. Je věrný ten, který nás povolal. On to také učiní. Jdeme v pokoji našeho Pána. Haleluja. Amen. Posaďme se a budeme zpívat píseň 510. O Pane, můj pokoj. Všichni zváni vedle do Evenu na kávu, čaj, něco menšího na Zoom a k rozhovoru. Možná to ještě zdůrazním, protože je tady mnoho nových tváří, tak Even je tady ta dřevěná přístavba. Můžete pít kafe, čaj tam nebo jít ven, kdybyste se nevešli, jak budete potřebovat. A současně po bohoslužbách proběhne v kostele zkouška na vánoční hru. Od 12 hodin dnes také v Evenu začnou deskohrádky neboli klub deskových her. A pro rozšíření herních možností budou mít dnes možnost deskohrající využít i hru Christivity v závorce ukázat. Takže kdo byste se chtěli podívat na deskovou hru a zkusit si Christivity, tak můžete od 12 hodin. Pravidelný sborový týdenní program visí na nástěnce. Připomínáme, že středeční práce na skalce začínají už v 16 hodin. Z jednoduchého důvodu v 5 hodin odpoledne už je tma. Páteční mládež nebude, protože se mládež, doufejme, účastní seniorátních dnů mládeže v Úštěku. Kdyby vás to zajímalo, myslím, že více visí na nástěnce. Seniorátní dny mládeže probíhají celý příští víkend. V jejich rámci promluví starozákonník Petr Sláma a novinářka Saša Unová. A přihlášky se zlevněným účastnickým poplatkem je možno podávat do středy. Od pondělka začnou probíhat práce na skále za kostelem. Ta skála se bude sanovat, takže pokud byste tady se vyskytovali v rámci nějakých aktivit během týdne, budou tam pásky, a protože oni budou zřejmě odstraňovat ty uvolněné části skály, tak tam rozhodně nepobývejte ani tam nepouštějte své děti. Děkujeme všem, kdo se zapojili do včerejší úklidové brigády v kostele. Potom ještě do příští neděle přispívejte do prosincové brány. Myslím, že e-mail, na který lze posílat příspěvky, je na nástěnce. A v tiráži brány.
a v tiráži Brány. Brána je sborový časopis, kdyby vás zaujal, je pár čísel tamhle pravo, při vycházení z kostela, tam co je vytištěné kázání, připomínka, jedno číslo Brány stojí zhruba 25 korun, ale vzít si ho můžete tak jako tak. Při vycházení z kostela si po levé ruce všimnete krabičky, kam můžete vhazovat své modlitevní náměty pro úterní ranní modlitevní skupinu. Je tam i tázání vpravo, to už jsem říkala, a zakoupení různé evangelické tiskoviny. Pod nástěnkou jsou necky na věci, které sbíráme pro azylový dům diakonie. Seznam toho, co je potřeba, je obvykle stálý, pokud Pepa nepřijde s nějakou novinkou, a ten seznam je přilepen na neckách. Obvykle to jsou hygienické potřeby, trvanlivé potraviny, občas se objeví něco aktuálního. Teď se zeptám, kdo máte co v ohlášení? Vím, že Lenka Becharová. Hezké dopoledne, já bych chtěla vyřídit veliké poděkování od sestry Šíbové za všechno božení, co jste jí vozili na bohoslužby, vždycky si toho moc vážila. A poprosit o modlitby za ní, protože tento týden 21. listopadu jí čeká veliké stěhování v tom domě, kde žila, tak to bylo odlehčovací krátkodobé zařízení. A 21. listopadu se stěhuje do Kobylis, do dlouhodobějšího podniku a nebude už jezdit k nám do Braníka na bohoslužby. Moc trvá prozba, kdybyste ji mohli navštívit, protože sestra Šíbová je na tom špatně, jak co se týká zraku, tak co se týká sluchu, takže náplň jejich dnů je trošičku náročnější. Já napíšu do Brány i na nástěnku v neděli kontakt na tu kobyliskou, na ten kobyliský objekt a zaplat pánu za všechny, kdo se tam budete moct zastavit. Děkuju. Děkuju. Potom ještě hodně. Já bych chtěl vyřídit pozvání od bratrů katolíků na mši za všechny oběti sexuálního zneužívání v České republice, zvláště pak za ty, které byly zneužity služebníky církve. Ta mše se bude konat zítra od 18 hodin v kostele Karla Boromejského, tady pod Petříjem. Zváni jsou všichni ti, kterým ta problematika leží na srdci, přátelé obětí, jejich příbuzní, kteří o ně pečují a především oběti samotné. Děkujeme. Ještě Honza Dus. Děkuji za slovo. Bude to trochu delší. Dneska je svátek, všude plno vlajek. My si říkáme, jak jsme byli skvělí a přitom jsme všechno dostali darem a obrostlo nám srdce tukem a nechceme se dělit. Toto je petice za přijetí 40 dětí z řeckých ostrovů. Nevím, jak dalece tu kauzu znáte, je to v médiích. Momentálně se pan ministr vnitra dohaduje s řeckým ministrem vnitra, jestli je těm dětem 12 nebo 17, jestli jsou to sirotci nebo opuštěné děti bez doprovodu, jestli jsou děti nebo nezletilí, a mezi tím čas běží. Já nebudu to protahovat, přečtu rovnou ten text s tím, že toto není virtuální síť, toto není sociální síť, toto by šlo dneska od nás z Braníka a nebudeme to dále šířit, takže můžete to podepsat po kostele. A bylo by to takto. Vážený pane ministře, apelujeme na vás, abyste urychlil přijetí dětí ze skupiny uprchlíků, kteří se nyní nacházejí v řeckých internačních zařízeních. Jak víme z médií, komunikace mezi ministry probíhá bez valného výsledku. My jako občané zde nejsme od toho, abychom hodnotili, kdo komu mohl a měl dříve napsat, či zda se údajně někdy nějaký dopis ztratil. Byli bychom však rádi, kdyby ze strany České republiky zaznělo jasné slovo, že nenecháme ve štychu svého řeckého spojence v Evropské unii a především, že nenecháme ve štychu děti, nevinné oběti války. Dnes 17. listopadu si mnozí křesťané v naší českobratrské církvi evangelické připomínají biblická slova Hospodin nás vysvobodil z moci tmy. S vděčností tato slova vztahujeme k dnešnímu 30. výročí, kdy jsme byli vysvobozeni z moci nelidského totalitního režimu. Dnes však se znepokojením sledujeme,
jak se nejvyšší státní představitelé vracejí k nelidské a totalitní retorice. Od slov je již jen krůček k činům. Takže pánové Zeman, Babiš a další se rozhodli, že Česká republika nebude přijímat uprchlíky. Napsali si to na svoje volební letáky a cestou lží a manipulací získali pro tento postoj mnoho spoluobčanů. Tato cesta sobectví a bezohlednosti však vede do věčného zatracení. Rádi bychom věřili, že představitel sociální demokracie v naší zemi nebude ve svém rozhodování brát pohled na voličské preference a povrchní nálady zmanipulovaných lidí, ale bude se řídit rozumem a ústavou České republiky, včetně listiny lidských práv. Rádi bychom vám připomněli, že tisíce let předtím, než se tu začalo pořvávat Čechy Čechům, promlouval lidem do duše Hospodin, Bůh Izraele, a jeho syn Ježíš Kristus, a že Boží lid po tisíciletí pronáší toto svědectví lásky a humanity do budoucnosti. Populisté a nacionalisté pominou, avšak slovo Boží nezanikne. Je jenom na vás, na kterou stranu se přidáte. Díky za pozornost. Takže bude to u vchodu možnost. Děkuji. Děkuju. Máte ještě někdo něco do ohlášek? Ještě jsem chtěla říct, že pokud byste se chtěli účastnit nějakých oslav, které jsou nějakým způsobem spoluorganizovány naší církví, tak nebo křesťanskými církvemi v České republice, tak ještě nějaké akce jsou dneska, nebo hlavně dneska, je to na Nástěnce. Mě tam zaujalo, že v 17.11 by se měly rozeznít všechny zvony. To asi všichni víte, ale já jsem si to přečetla dneska. Dnešní sbírka je na konto 3 osmiček, tedy na plánovanou rekonstrukci kostela, a budeme zpívat píseň 482. Kriste, díky za ten výhled k tvému království, k věku svobody, kde padnou všechny okovy, které nás kdy jak spoutávaly,
a my tu svobodu Boží dětí prožijeme v plnosti. Prosíme tě za to Boží království, o kterém si řekl, že je už teď tady mezi námi. Dej, jak svobodu Boží dětí prožíváme už teď. Chraň nás před tím, abychom se nechali zotročit těmi všemožnými tuky, které chtějí obrůsat naše srdce a naši mysl. Chraň nás před lidským sobectvím, před lidskou sebestředností, před lidskou pýchou, před povrchností a touhou se jim bavit. Chraň nás před tím vším, co zaslepuje naše oči a ucpává naše uši. Takže vidíce tebe nevidíme, co nám chceš ukázat. Vidíce tebe stejně nerozumíme tomu, co nám chceš říct. Prosíme, pročišťuj naše oči i uši, abychom dobře poznávali tebe a dobře porozuměli tvé vůli. Prosíme, žehnej nám a chraň nás, ať na cestě tímto světem podle této tvé vůle žijeme a ať plněním tvé vůle svědčíme tomuto světu o tobě a o tvém díle, které jsi pro tento svět udělal. Prosíme tě o pomoc a ochranu pro naše blízké, pro nás a pro naše rodiny. Prosíme tě za náš sbor, za církev, za všechny vykoupený lid, aby dobře a pravdivě svědčil tomuto světu o tobě. Prosíme tě za všechny strápené, za všechny osamělé, za všechny nemocné, za všechny ty, kteří jsou ve vězení či na útěku. Vždyť ty, Pane, jsi řekl, že těm nejmenším, kterým v takovéto situaci pomůžeme, tak v nich pomáháme tobě samotnému. Prosíme tě za všechny mocné v tomto světě. Prosíme tě za pana prezidenta, za pana premiéra i vládu, za všechny ministry, za parlament, ale i za všechny starosty, za všechny policisty, učitele a vůbec za všechny, jejichž rozhodování dopadá na hlavy druhých. Pane, posiluje, chraň je. A dávej jim moudrost a rozhodnost, aby prosazovali právo a spravedlnost v tomto světě a aby pamatovali na milosrdenství. Vše nevyslovené pak shrnujeme do modlitby, kterou ty sám si nás naučil. Otče náš, který jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš lezejší, dej nám dnes, a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království, moc i sláva na věky. Amen. Kdo má, tomu bude dáno a bude mít ještě víc. A tak poslyšme z druhého listu Petrova. Kéž rostete v milosti a v poznání našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista. Jemu buď sláva nyní a až do dne věčnosti. A do života, kdy budeme růst ve své víře, naději i lásce, pak přijměme požehnání. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Amen. A zakončíme písní 649. Tobě je radost. Oh,
Jenom prostě, že si tam zajít ten kontakt hádat, protože se to je
Tereso, podočme to prosím, ať to dneska. Děkujeme za pozornost, na shledanou.